No, Touha byl můj úplně první film, neměla jsem nejmenší filmovou zkušenost a Vojta Jasný si mě vybral na základě, teda kromě toho, že jsem dělala takový jako konkurs nebo zkoušku, tak mě k té zkoušce vyzval na základě představení, který viděl. Asi tři představení, kde jsem hrála, tak mě vyzval. No, on byl velice mladý a Kučerák, kameraman, byl taky, to byli takový, pro mě to byli kluci. A no prostě všechno se snažili, aby to bylo tak perfektní, aby to bylo tak pravý, jo, jste tak ze života prostě. Aby tam nebylo, prostě vyhledávali všechno, co by mohlo tu věrohodnost toho potvrdit. A to též vyžadovali ode mě, že jo. No všechno tak vybrali. Třeba já jsem měla kostým, vesnická bába, že jo. Tak to bylo modrý, modrý, šedý, nebemodrý, hnědavá půda. To bylo všechno tak promyšlený, aby to bylo věrohodný a i krásný svým způsobem. Ta krása originální toho tam byla zachycená.